Vážení přítomní, vážená kapelo a velevážená maškaro. Dnešní masopust již dostal svého konce a proto mi dovolte, než skutečným aktem ho ukončíme, ať ho také trochu zhodnotíme. Máme za to, že Laufer se ženou nás dobře povodili a žádné stavení a nikoho nevynechali. Turci, švarní to hoši, všem ku dobré náladě a radosti zatančili a zaspívali. Komíníci ještě čistou práci odvedli a žádný komín a kamna nevynechali. Věříme, že i Židi dobré kšefty udělali a hlavně nikým ošidit se nenechali. Slavnění se snažili každé hospodinské stéblo slávy darovat a dobrou úrodu a plodnost tak zachovat. My rasové jsme se také činili a vše nemocné správnou medicínou uzdravit snažili. Naše rozpustilá kobylka nás náměstím dobře povodila. Byla poctivá, nežrala moc, jen snad pila o to víc a tou dlouhou cestou si uhnala snad zápal plic. A proto smutná chvíle teď nastává, když naše kobyla už dodělává. A tak zde bude slavnostní akt jejím posledním. Až jí život ukončíme, tak její části dobře rozdělíme. Dobré vlastnosti v nás uchovejme a tak dobré tradici pokračujeme. Její hlavu a mozek dáme starostovi a členům zastupitelstva, aby obec moudře spravovali a hlasu lidu naslouchali. Neměli by se však dostat do stavu, aby řekli, nech to koňovi, ten má větší hlavu. Její uši všem těm se hodí, co pro každý drb a pomluvu někam chodí. Její oči kobylí darujeme právě tomu, co na cestu nevidí a netrefí hospody domů. Nozny a křípy, ať mají nejvlivnější, pro věci tím čuch citlivější. Její jazyk dáme občanům, kteří nevěří, že lež má krátké nohy, opravdu ji nedělí, víno s vodou míchají a nesmysly říkají. Občanům všem dáme začaté kobylí zuby, co si ještě nezvykli, na zdražení vody. Její kopyta těm přijdou hod, kdo po rozbitých cestách chodí. Její rychlé nohy budou hasiči potřebovat, až náhlý požár budou likvidovat. Její kůži dáme hlinečance na buben, aby nám zahrála, až tady nebude. Její dobré srdce náš pan Hostinský bude potřebovat, a to proto, aby nás přestal hospody vyhazovat. Z její krásné hřívy bude košťat dost pro zametání před svým prahem pro každého příležitost. Její močový měsík dáme těm, co jim chutná pití a sklenici neopustí, i když v těle místa není. Krkovici darujeme těm mužům, kteří si myslí, že jsou nejlepší, vybraných vlastností, samé zásluhy, smělí a zdatní. Její ocas huňatý, to je zázrak sám, poslouží nám jako luk ke všem nečistotám. Maso ze zadních skýt, růžové, voňavé, prodáme u paní šéfové. Ze zbytku dobrého salámu naděláme a do trumpety jako nikdy si dáme. Zbývá předek, když zadek už nemáme, ten spolu kličkou na koláž přidáme. Zveme vás všechny. Chutnat snad všem bude, k tomu džbán piva a nálada dobrá bude. Housat ať rostou ženám všem, co oškubali slaměnému lem. Kdo raduje se a hodně skáče dnes, nech mu vyroste vysoký oves. Vážené publikum, závěrem děkuji všem, co nás doprovodili až sem. A že muzika hrála dobře dnes, jsme vás všechny 10. února do Vortové na masopust a maskarní ples. Proti tomuto rozsudku není žádné odvolání. Podepsán Sbor dobrovolných hasičů Vortová. A ty kobylo, poklekni!
A vy, pane kolego, vemte dílo v ruku svou a poražte už tu kobylu nebohou.